Dobrý den. Dnes bude video o doživotním vězni. Jaroslav Hejna. Jaroslav Hejna, mladý kluk, který pocházel ze slušné rodiny. Vypadalo to, že slušně vychovaný. Rodiče si mysleli, že studuje, ale bylo to trošku jinak. Jaroslav Hejna, když jsem ho poznal já, přišel do vězení, 60-kilovej, brejlatej, klučina, který nikdy by vás nenapadlo, že je to opravdu takováhle brutální kreatura, která vraždila lidi pro pár korun. Samozřejmě teď se na mě zase vrhne někdo, že takhle bych neměl o těch lidech mluvit, ale to, co ten Hejna předváděl, je jednoznačný, tam není o čem se bavit. Já to jenom tak zopakuju. Jaroslav Hejna z Mileska v září roku 2003 zastřelil nejdříve jednoho muže, myslím, že mu bylo asi 43 let, sebral mu dva mobily, asi 6 000 korun, něco směšného. 5 dnů na to zastřelil dalšího muže, někde na chalupě ve sklepě, tomu sebral starou Toyotu za nějakých 100 000 nebo taková nějaká částka, k tomu taky zase nějakých 20 000 korun. Prostě taková mobilní telefon asi, prostě takováhle zoufalost. To bylo v tom září, začátkem listopadu ukloukl lahví od Becherovky, ukloukl chlapa k smrti a tam mu ukradl asi 50 tisíc nějakých prsten, nějaké starožitnosti, dobře, jako nechal ho na místě činu, ten byl na toho nalezli za týden v bytě. Ti dva první, ti byli zakopaní někde u nějaké říčky, u nějakého potoka a tam je taková zvláštnost, že mu pomáhal jeho kamarád, který mu pomáhal ty lidi zakopávat. Jo, ta vidíte, že to jako tak není úplně neobvyklé, to se tady prostě děje. A Jaroslav Hejna se tvářil, jako že vlastně on nic neudělal. Jo? On se tvářil, že pohoda. A tam je docela zvláštní, že myslím, ten člověk se jmenoval Marek Dohnal, nebo tak nějak, ten jeho kamarád, který s ním zakopával ty mrtvoly, tak tam je zvláštní, že ten byl odsouzen jen na 3 roky za to, že napomáhal prostě ukrývat těla. A hodně dobrý tam je taky to, co tam potom říká vrchní soud v Praze. Jo? Protože oni v Českých Budějovicích byli odsouzeni, Hejna dostal 25 let, a protože ten budějovický soud jako přihlížel na to, že to je prostě kluk z dobré rodiny, že neměl žádný problém, že je to slušný kluk, že ještě je blízko věku mladiství, že mu bylo 23 let, takže jako ještě to není žádný starý zločinec. No, takže mu dali 25 let s tím, že teda má nějakou šanci, ovšem státní zastupitelství se odvolalo a vrchní soud v Praze znova dal Hejnovi jako možnost, aby mluvil, protože Hejna, aby se tomu rozuměli, to je taky zajímavé, Hejna se v těch Českých Budějovicích přiznal k tomu, co udělal, on se k tomu přiznal, ale odmítl vypovídat, řekl, že se s ním bavit nebude, hotovo. Když se dostal teda k vrchnímu soudu v Praze, tak tam dostal možnost, ať se k tomu nějak vyjádří a on zase řekl, že nebude o ničem mluvit, nezájem. A tam ale padl už teda doživotní rozsudek, protože ten vrchní soud řekl, že znalecké posudky mluví jednoznačně, přestože samozřejmě obhajoba se snažila napadnout a říkat, že se vlastně nestalo nic tak strašného, že Hejna je ještě mladý kluk a že to bude všechno v pohodě časem. Takže vrchní soud Hejnu odsoudil k doživotnímu trestu. A u toho kamaráda se pozastavil nad tím, že skutečně je zvláštní, že dostal jenom ty 3 roky, protože kamarád Jardy Hejny jako byl ten, kdo při té třetí vraždě mu tam vlastně radil, jak to má udělat. Jo. Dokonce tam proběhlo to, tam byly nějaké odposlechy a tam proběhlo i to, že mu řekl, že případně, že mu i pomůže. Jo. A přesto, to jsou ty zvláštnosti u našich soudů, že přesto
jako státní zastupitelství tohohle člověka jako žalovalo jenom z nějakého napomáhání, místo aby tam měla být už, to bylo, měla být už jiná kvalifikace. Ale do toho mě zase vůbec nic není. Já tady jenom popisuju ten případ, jak ho znám, jak ho můžete si všichni různě dohledat. Samozřejmě najdete si různé nuance a různé detaily a najdete si prostě další informace, o kterých tady ani snad jako nemá cenu moc mluvit. No. Já se k tomuto případu vracím proto, že se mě na to často lidi ptají, co si o tom Hejnovi myslím. A já tady znova řeknu, že je tam zvláštní skutečně to, že Hejna prostě podváděl ty své rodiče. Já teď nechci být ošklivý, jo, nechci, ale třeba mě vůbec jsem nepochopil nikdy, když jsem byl ve Valdicích a byl tam Hejna v těch Valdicích a já jsem prostě tam chodil s tím, jako, že jsem tam s těma lidma se potkával a dostával jsem takové informace, že paní Hejnová, když přišla na návštěvu, tak na mě nenechala nic sucho, jo. Já jsem pro ní byl ten nejstrašnější zločinec. Mě tam strašně pomlouvala. Při těch návštěvách ti bachaři to slyšeli, co se tam říká, že jo. Takže i ti bachaři říkali, pane Kahinku, víte, co jste tý Hejnový udělal? Já jsem na něj koukal, říkal jsem, já ji neznám, já nevím, kdo to je, já neznám ani Hejnu. Hejna jsem přišel s tím, že má doživotí a víte, sám se na něj podívejte. Má 65 kg, brejlatý kluk, do kterého byste v životě neřekli, že je schopný něčeho takového. A on prostě zákeřně zezadu zabíjel lidi a zabil tři, kdyby ho nechytli, zabil další, protože on si z toho prostě udělal takovou obživu. Ale jeho maminka, samozřejmě já chápu, že rodič chrání své dítě, chápu, že rodič se o své dítě jako bojí, stará, chce mu pomáhat. V pohodě. A docela souhlasím i s tím, že jako bylo pěkný, že se na něj nevykašlali, že ho dál podporovali. Hejna složil maturitu, dokonce jako doživotní vězeň mohl studovat. Já, když jsem chtěl jako doživotní vězeň studovat vysokou školu, tak mi to umožněno nebylo. Mně bylo řečeno, že já v žádném případě, ale Hejna byl prostě hodnej kluk, tak ten mohl si udělat maturitu a studovat dál. Já nevím, jak to je s ním dneska, v celku mě to ani nezajímá. Ale tohle to je v pořádku. Jo. Ale ti bachaři prostě chodili a docela vytřeštěný a říkali na mě, říkali, víte, ona při té návštěvě, ona na vás nenechá nic suchou. Ona vás tam pomlouvá takovým způsobem, že to vypadá, že se s ní musíte znát a že jste jí něco provedl. A jsem říkal, ne, já jsem v životě neviděl, neznám, nevím, o koho jde. Jo, takže maminka prostě Hejny mě tam nenáviděla, nepochopil jsem proč. A její synek, jo, byl prostě ten chudáček, který mu všichni ubližovali. Ale on prostě skutečně mordoval lidi, že jo, pro pár korun. A přiznal se k tomu, tam není žádná debata o tom, jestli ano nebo ne. Jo, tam je debata o tom, že on prostě v nějaké fázi svého života se rozhodl, že se prostě vydá nějakou jinou cestou. Sehnal si pistoli od nějakého svého homosexuálního přítele, údajně, takhle to tam bylo. A taky v tom vězení právě to bylo o tom, že tam byl v tom podezření, že prostě on tam vyhledává ty homosexuální kontakty, tak možná, že já jsem to někde řekl a paní Hejnová se to dozvěděla, proto mě nenáviděla, netuším. A je mi to úplně jedno, jo? Je mi to úplně jedno. Ale prostě pravda je taková, že synek prostě jako i v tom vězení pak se tam tvářil, že teda stačí být vyzbrojený pistolí a paralyzérem a můžeš dělat všechno. A nezáleží na tom, jak na tom seš. Protože my třeba, když jsme šli cvičit, tak Hejna jako nezájem říká, jako já cvičit nepotřebuju. A právě se vyjadřoval v tomhle duchu, jo? Říkal prostě, jako nějaký, mně je jedno, jestli má někdo 100 kilo nebo 150. Prostě, když jsi správně vybavený, tak ho vyřešíš taky. Jo, prostě to nebyl žádný hodný chlapeček, maminky, který chudáček v brejličkách přišel, tvářil se, že mu všichni ubližují. Ne, ne, ne. To je opravdu nebezpečný, brutální, zákeřný násilník, který nemá problém zabíjet lidi pro pár korun. Takže žádný chudačisko, jo, to rozhodně ne. A když se na něj podíváte, lidi nemají samozřejmě možnost, ale já jsem ho viděl v těch Valdicích, kde jsem se s ním setkával při těch návštěvách, pardon, při těch vycházkách, kdy tam byly ty možnosti, že jsme se tam potkávali, tak on tam stál opravdu jako oukropeček v koutě, jako dělal jako že nic, ale jakmile začal mluvit, tak jste viděli, jak jako mu to, že ty lidi mohl likvidovat, jak mu to dodávalo sebevědomí, jo? Jak on najednou prostě vyrost tím, že on byl pánem nad tím životem a smrtí, že on mohl říct, jestli budou žít nebo nebudou žít. A samozřejmě ten motiv, který tam je, že on ty lidi zabil skutečně pro pár korun, zabil tři lidi, tak ten je neoddiskutovatelný. A zase, jestliže teď někdo o něm říká, že ale
tady je ta šance na podmínečné propuštění, že on skutečně se snaží v tom vězení, že tam chodí do školy, rodina ho podporuje, pomáhají mu dál, aby mohl studovat. To je všechno fajn, to je všechno v pořádku, neříkám ani slovo. Ale rozhodně mi přijde divný, když mě začne jeho matka pomlouvat, že já jsem ten strašný zločinec, když její synek pro pár korun tam takhle mordoval své známé, aby to bylo jasné, ještě navíc to byly všechno jeho známí. Jo. Takže tohle to je jednoznačný. Znova se pozastavím nad tím jeho kamarádem, který s ním teda zakopává ty mrtvoly, což jako je fakt jako zvláštní, že dneska, když prostě půjdete a někdo vám zavolá a řekne, hele, potřebuji pomoc, a vy jdete a pomůžete zakopávat mrtvolu, tak vlastně to není nic tak zvláštního. Jo? Tady prostě se to bere tak, jo? Že známe případ, že tady je odsouzený jako někdo na doživotí a ten, kdo s ním zakopával mrtvoly a pak na ně ukázal, tak byl vlastně byl svědek. Jo? Což jako je hodně zvláštní, musíte se nad tím pozastavit, tak buď to zakopával taky, nebo co tam si tam bylo, nebo pomáhal přímo při tom. Je to prostě fakt divný, jak některé rozhodnutí těch soudů jsou fakt divná. Některá rozhodnutí jsou fakt divná. A nedivím se proto lidem, že nemají důvěru a říkají jako hlavně se nedostat do tohohle soukolí, nedostat se do toho, aby vás někdo mohl soudit, protože se může stát úplně cokoliv, může se stát všechno. Pokud já vím, tak Jaroslav Hejna byl mnoho let ve Valdicích, potom byl přiřazený za dobré chování a studijní výsledky, tak byl přiřazen ze zvýšené Ostrahy do Ostrahy a poslední informaci, kterou jsem o něm měl, takže byl potom přemístěn do věznice v Rýnovicích. Jak to je doopravdy, jako samozřejmě nevím, říkám jenom to, co ty informace mám, ale moje osobní setkání s Hejnou opakované je takové, jaké jsem popsal. Rozhodně tady musím říct, že nesmíte posuzovat lidi podle toho, jak vypadají. Jestliže někdo řekne, on vypadá jako vrah, to je nesmysl prostě. Jo? Jak vypadá vrah, to je prostě nesmysl. Jo, prostě skutečně je to tak, že v lidech může být cokoliv a můžou vypadat jako ty nejhodnější chlapečci, můžou vypadat jako ty nejhodnější lidi na světě, můžou se na vás působit, že přijdou vyvalený oči za těma brejlema a tváří se, že Ježíš Maria, co se to děje, kdo mi to zase ubližuje. A je to prostě několikanásobná takováhle zrůda, která kdyby nebyla lapená, tak dál mordovala lidi, dál, že jo, bez jakýkoliv problémů, pro pár korun. Tak to tam i jako všechno zaznělo, jo, když se tam Hejna se kamarádil právě se Širučkem a měli z toho strašnou legraci, jo, jak je to strašně jednoduchý, jak jako někoho zbavit života, že na tom nic není, že to je tak jednoduchý, na tom vůbec nic není. A kdybyste slyšeli, jak Ferrari s Hejnou, jak se tam prostě bratříčkovali, kamaráděli, smáli, jo, rozesmátý kluci, v životě by vás nenapadlo, že každý z nich zabil 3 lidi, jeden vyvražil celou rodinu a druhý 3 svoje známí a tvářili se jako, že pohodička, že nic přece, když jako co, lidi je, vždycky takový ty jejich řeči, jako jo, lidi je, prosím tě, to vůbec ne, na tom vůbec nezáleží. Takže myslím si, že dál k tomu ani není třeba co říct, jo. Jenom buďte opravdu opatrní, obezřetní, nedejte na ten dojem, že někdo se na vás usmívá a je v pohodě, protože opravdu se otočíte a může být všechno jinak. Tady se teď nebavím o podvodníkách, bavím se o těch brutálních násilnicích, kteří nemají úctu vůbec k ničemu, ale tváří se, že jim je ubližováno, že oni jsou ti chudinky, oni jsou ti, kterým prostě se ubližuje, je to nespravedlnost všechno. Hejnovi ctí jenom řeknu snad to, jestli to takto vůbec můžu nazvat, že teda aspoň se přiznal, že to teda udělal a netvářil se, že to neudělal. Jo. Když to jiní se tváří prostě opravdu úplně jinak. A teď nemá cenu jako to dál víc rozebírat. Takže myslím, že Hejna dostatečně vysvětlen. Kdo chcete, dohledáte si všechno na internetu, informací všude mraky. Já jsem se k tomu jenom vyjádřil z toho mého pohledu. A moc vám všem přeju,
ať žádného hejnu ve svém životě nepotkáte. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.